Ahoj, já jsem Dežo, no a dneska se zase po dlouhý době podíváme na nějaký replay. Bude to ze 432, ale to je úplně jedno, protože tímhletím replayem bych chtěl tak nějak odstartovat novou sérii, kde vám budu ukazovat nějaký zajímavý pozice na mapách, případně nějaký herní mechaniky. Bude to spíš pro nějaký třeba průměrnější hráče, nebo pokud jste dobrý hráč, tak tady ty pozice asi budete znát, ale myslím si, že by to někomu mohlo pomoct, protože spoustykrát na publiku vidím, že lidi ty pozice nevyužívají, že nevědí třeba, jak tady tu mapu úplně zahrát. Ještě jedna věc, omlouvám se, že nějak nevycházely divácký replay, všechny, co jste mi poslali, už jsem viděl, nějak se mi to nechtělo, ale teďka bych to měl natočit, během ledna by to tak nějak mělo vyjít ty replay, takže moc díky, že mi je posíláte, určitě jsem na ně nezapomněl, máme je furt uložený. A ještě jedna věc, chtěl bych všem poděkovat za podporu v roce 2020 a za všechny pozitivní komentáře i ty, co tam byla nějaká konstruktivní kritika. Takže moc díky za podporu, no a doufám, že nám to vydrží i v roce 2021. No a vrhneme se teda do posledního letošního videa. Tak nějak něco k té mapě. Za mě je alfa omega vyhrát ty kole. Když si vyhráte kole, hlavně třeba z této strany, tak můžete nádherně pušovat dopředu, jo. To město mě přijde takový, že výhra toho města většinou nic moc neřeší a 90% map jako bitev končí tak, že když vyhráte kole, vyhráte tady tu hru. Jo, proto jsem doporučuji jezdit tak nějak, dejme tomu třeba se vším, jo. Hlavně třeba z této strany, když se dostanete pod ně, tak jste pro ně fakt nepříjemný, protože vy je máte do krosu, jo, že si můžete najít, že Tidelands, a potom je máte nádherně do krosu. Z té druhé strany, jakmile se nepojede, tak nějak pušnout Tidelands dolů, tak je to dost nepříjemný a většinou vám doporučuji úplně odjet, no, nebo tady hrát na haldo, nebo odjet úplně někam pryč. No nic, já jsem měl šetřit tu lepší stranu, takže jsem si sem hnedka najel. Doufal jsem, že tady něco spotnu. Bohužel, jak se za chvilku ukáže, tak tady není vůbec nikdo. No a teďka pro ně úplně nemá cenu pušovat, za chvilku uvidíte proč. Co je lepší na tady ty mapě dělat, než pušovat. Nadherně nám tady to demonstruje ta naše Somua. Takže já si tady zapnu volnou kameru, abych zakryl svůj embot. Ne, samozřejmě dělám si srandu, jenom chci, abyste viděli, co se stane tý Somoe. Když tam najíždí, dostává asi od tý 9-5. No a Somoe je mrtva. Takže takhle ne, jo. Tohle kdybych tam najel, tak se mi stalo úplně to stejný, jo, nebo cinkal bych nic a prostě byl bych teďka mrtvý, měl bych 300 damage. Lepší je najet si sem do tady tý pozice. Tady vidíte, že se mi povedlo spotnout toho G-sora. A to VZ-ko, G-sora mrtvej. VZ-ko umře zrovna teďka, protože tam mám podporu těch čísterů, takže ho vymlátí docela rychle. No a Tidelands prakticky za 10 vteřin tady chcípnuli ty jejich tanky. Ej, najíždí Panther, nevím, co si myslí. Bylo jasný, že mu nevíde. No a vy když tady spotnete ty tanky za tím bunkrem, nebo za tím barákem tady, tak oni už odsaď nemůžou odjet, jo? Oni buď můžou vyjet na vás, a nebo tam prostě chcípnou, protože když budou utíkat, tak je rozstřílí třeba ten škorp, kde stál, nebo ten burák. A když půjdu na vás, tak tam se pomůžou třeba ty čísrové, jak tam stály u nás. Takže tyhle ty tanky, co tam spotnete, tak potom už odjet nemůžou, takže to jsou většinou free spoty pro vás, případně free damage. No a já jsem tady spotl toho standarda, ještě toho Pantera. Teďka čekám, nejdu moc dopředu, protože vím, že ty čísrové ještě nejsou nabitý. Ale za chvilku už by měli bejt. A zrovna teďka G-Sor už nabíjí, tak teda G-Sor už je nabitej, takže 500 spotů pro mě. Tam jsem spotl Artu, bohužel smolná rána, Arta vyřízená. Tam do toho standardu to teďka nejsou moje spoty. A teďka by z toho nějaký moje spoty mohly být. Jo, 5 kilo. No a ještě spoty do té baťácké Artiny. Tu jsem si nakonec dobil, no ať jsem dostal ránu od Pantery. Myslel jsem si, že stojí někde vzadu, ale teď už jsem se rozhodl, že nebudu couvat, že půjdu doma dopředu. Vzal jsem druhou, ale hra už je 9-4. Že není úplně potřeba jezdit dozadu. Byl Tidelands, to mě dost překvapilo, netušil jsem, že bude tak blízko. No a už jsem bohužel na ránu o té 9-5, ale 9-5 je tady ve strašně špatné pozici. Když on má pancíř, tak on vždycky bude se čumět na mě, nebo na ty terečka. Vybere si asi logicky ty terečka, protože jsou tři. No a tohle už je samozřejmě pro mě easy, vyfarmit si tu 9-5. Takže tady jsou bezpečný hity. No ale to už je jedno.
Takže ještě jedna rána do 9-5. No a nakonec vyřízeno, tenhle ten flank. A viděli jste, jak nádherně můžete to tady sundat, jo? Že ty jsou tady prostě zakempený tanky. Já si to můžu stopnout, teďka už jedno, ty dvě heviny během chvíle chcípnou v tom městě. Že tadyhle, když jsou zakempený ty tanky, vidíte, že jich tady byla hromada, jo? Byl tady standard 9-5, prostě kdybychom je najížili tadyhle, tak jsme tam asi chcípnuli všichni čtyři. Ale tadyhle vidíte, že jsme ten flank prakticky ve čtyřech, v pěti, možná ten škorpion nám ještě pomáhal. A ta soma tam neudělala nic, takže dejme tomu třeba ve čtyřech jsme tady ten flank úplně vyřídili a to tady neměli málo tanků, jo, ten G-Sor, to VZ a plus tady dalších 6 tanků v rohu a ztratili jsme u toho jenom tu somu, takže jsme tady vždycky úplně výborně jsme jako nějak jako spolupracovali s těma G-Sorama, který mě vždycky pokryl, já jsem jim to spotl a mohli jsme se tady v pohodě vyřídit, takže jsem z tady té hry měl nějaký 6,5 tisíc combine. A vyjde vám to prostě skoro s jakýmkoliv tankem, protože vy, když tam najíždíte takhle, tak jste docela dlouho despotnutý díky těm strobům. A když se objevíte tadyhle, tak už je to prostě strašně těžký pro ně cokoliv udělat, jo? A vy je tam pak můžete nádherně spotovat v těch křovích, protože jste blízko u nich. Takže doufám, že tadyhle to video někomu pomohlo a já se budu těšit zase u nějakého dalšího videa už v příštím roce. Mějte se a čus.